Bagr s vámi, dámy a pánové, já vítám našeho dalšího videa. Tentokrát opět zase z Farming Simulatoru. Jak nečekané, co? Nevadí. Jdeme se na to podívat. Zase se nechystalo to myšítko, ne? Ale ono zajímavé, že když přestane natáčení a... tak je to tam pořád. Ale nevadí. A, jsme tu. To se děje. Futskvé. Brambory. Já jsem do toho minulýho dílu nehrál, takže jsem skončil tam, kde jsem skončil. Nevadí, tak to sklidíme. Já nechci Wi-Fi, no. No, sklidíme to tu. A uvidíme, co se bude dít podle toho, co bude potřeba. What the fuck is this? Jsem takový profesionál. Že to až možný není normálně. Jako znám lepší věci na sklízení než brambory, ale tak jako... kurně. To druhé jsou taky brambory. Já se z toho posekám třeba sekačkou. Já si srandu to ne, ale... nechtěl jsem to říct. A toto jsem chtěl říct, tak to asi... no, to je jedno. Radši. Ty to tu doplácej. Co to je? Nic se tu neděje. Je ten problém. Takže ty zajdeš pro kultivátor. Same. For this. Jolo. Jsi plnej nebo jsi na konci? Možná obě. Trošku zaslavím. What the fuck? Obě. Toto vyšlo docela jako... dost drsně. Mistr kanistr už je plný. Ale nám to vůbec nevadí, protože bramburky jsou super, prodáme to, budou prachy. Grim. Ono v tom něco je dokonce. No, tak na druhé pole už je taky plné. Plné, ne plné. Vyrostla ona prostě. Já musím jet v tom pravým, v levým pruhu prostě. Jsem trošil. Pak to sklízí obě. No, ale sklízí to obě právě. Tam je ten rozdíl. Takže já když jedu po... aha. No vlastně. Mám nové pole. Jo, někdo mě psal do komentů pod minulý video. Ať začnu se dřevem. Ono... no, nevím. Ono dřevo je super, ale... ta cena. No. Když se podíváme, kolik mám teď. Teď mám 100 000. 240, 380. Jedině, co bych tak možná teďka mohl si koupit, tak taká ta vyřezávačka na... no, ne, pařezy. Je bohužel sorry, ale... no, to dřevo ještě jaksi nepůjde. Neříkám, že se k němu nedostaneme. Teďka budou prázdniny, takže myslím, že tak za 4-5 dílů možná, ale... prostě... teďka na to ještě nejsou prachy, no prostě. Jednoduše a stručně řečeno. Každopádně já se na dřevo taky těším, takže to nebudu nějak zdržovat. To se zase bát nemusíš.
Abych to mohl udělat, takže bych si nahrál druhý save, všechno bych to prodal, co jsem tam měl. A prostě se ru... A prostě kašlu na to. A koupím si stroje, to, ono to jde, ten peněz je tam hromada, ale... V tom, v těch strojech, ale prostě to... Ne, tak jakože... Protože... Jako proč, já... Když si tak vezmete, tak já to chci brát trošku postupně. Na tenhle to postupně určitě nebere, že? Ty traktory 101 chytrej. To vzal naraz, do pole přímo. Každopádně, chci se k tomu prostě dopracovat, k tomu dřevu, no. To je něco jak s těma traktorama, nechci prostě nějaký přeskakovat, protože... Kdo by si kupoval horší traktor, než má, že? To je také trochu podivné, kdyby to někdo dělal. Jako jo, dá se to, ale... Většinou, když už chcete nový traktor, tak chcete, aby měl větší výkon a vzhledem k tomu, že máte víc trakt... Vzhledem k tomu, že chcete nový traktor, tak asi máte už dost peněz. Ona, řekl jsem to blbě. Vzhledem k tomu, že jakože chcete nový traktor, tak prostě no... Jo, máte prostě dost peněz a máte asi hodně traktorů na to, abyste vydělávali něco, takže... Zase jako blbost kupat, co nějak jsem o tom zase... Jako třeba koupit si nějaký horší traktor, než mám třeba v 15, třeba skrz tu radlicu, ale... Jinak si málo kdy kupuju nějaký horší traktor. Když už tak třeba aspoň stejný, co mám, ale jinak. Takže začíná nám noc, to se mi nelíbí. No, tak nevadí. To se vždycky mega rychle naplní ten stroj. No tak brambor je hodně, ale se to zdá, že je to za strašně levno, ale jenže tak brambor je tak 300krát, ne 30. Možná 2x, 3x víc než třeba pšenice. Takže já bych to mal zapnout, co? Já to ještě trošku zvýším, já tam hovno vidím, nic tam nevidím. Dobře. Možná dneska nebudu zase tak moc mluvit, ale... Na chvilku jsou tu prázdniny. Jak řečeno, zítra vysvědčení. No to píšu úplně u všeho, že je to plný. To je dobrý. Kam to švácnám? To je na hovno. Běž. Nemá to smysl prodávat, když je to na nic. Cena. No tak rád farming, prostě taková pohodová hra. Sednete si k tomu. Drandíte si s traktorem. To je prostě něco jak Spintars, třeba ve Spintars často se vám něco nepovede, ale prostě nejste naštvaní na hru, jak třeba nevím nějaký... No je to splné.
Jak třeba u nějakého oného, co třeba. Například u takého Meatspina. Ne, Meatspin, jak se jmenuje, Meatboy. Ne, to je Firespin, to druhé. To je něco jak... To je... To je jedno, to je něco prostě jak, jestli znáte. Ne, já jsem řekl, byste koupil nějakou blbost. No to je jedno, každopádně to je prostě taká zajímavá hra. Ten Meatboy. Jak řečeno, Maddex na Android. Co děláš ty, kriple? Kriple na... Nic jsem neřekl, dobré. Ale prostě taký Maddex, když vám to nejde, tak to už začnete rejčovat. Rejče házet okolo sebe. Tak jsem tady myslel, nevadí. A prostě takto, ale třeba v tom Spinters. Třeba v tom Spinters je to také prostě, když se třeba zaseknete v tom bahně, tak víte, že je to vaše chyba. Že jste debil a jedete do bahna třeba. A to by nedalo moc smysl, protože Spinters je bahno na bahně, ale prostě zas musíte trochu odhadnout, kam se dá jít, kam ne, no. Takže dneska budeme asi ještě sbírat balíky. Bych to taky viděl. Možná si říkáte, proč to nehodím na automat, jenže on ten automat bere jenom po jednom. No taky, protože není schopný toho, aby to dělal jako po dvou. Takže takhle je to rychlejší. A ten něco tady chcete dělat, že? Kdybychom všechno přeskakovali, tak jenom pak přihazujete traktory a rozdáváte prácu. Random kitka. A jestli chcete, tak se můžete třeba teďka někdy... Nevadí, jsem tu zpátky, mamka mě volala. Já doufám, že se mi to podaří spojit. Teda jsem zmáčkal špatný tlačítko místo tohohle, jsem zmáčkal tohohle. To... Toto teda, ne tohohle. Tož to tu vysípu. Asi blbá strana. Zajdem to umýt, to stejně, že teďka dlouho používat nebudem. Nepoužívám troubení vůbec. Kam jdeš? Nechal jsem se unést, každopádně všimli jste si, že tam není řidič. Taky iluminácké docela. To jako řidič by se docela hodil. Grim. Ne Grim jako Grim, ale Grim jako Grim jako Grim jako Grimme. Toto, tady Grim. Tu Grim. Ježi, já se zase rozjíždím. To bude zajímavý. Žum, žum. A víte, co je ještě zajímavý? Že ve Farming 16, teda 15, nebo v reálu, tady k téhle věci potřebujete ještě jeden stroj, který se dá dopředu. A je to taková čarovná řezačka. Tohle to vlastně nejdřív ořeže, ty brambory. A pak tady tímhle tím to vykopete. Aby to nekradlo všechny ty věci z toho. To by museli nějací Vietnamčíci v nějaké továrně pak obírat. Chtěl jsem, že jak víme, tak Vietnamčíku je málo, ale to bych se musel smát. Nic proti vám, ale...
Jako Japonsko je prostě... What? Co jsem to řekl? Vietnamčíku je hodně, protože Japonsko. Ne, nebudeme rasisti, necháme toho, běžme do džia někam. Dělejte, jako kdybych nic neřekl. Jdeme farmit. Ne, nebudu zpívat. Moc vysoko na mě. Dám, protože všechno na mě je vysoko. Teda fucking sky, touch the sky. Ta parodia. Ty, choď. Do dža, jak se říká? Ne, zanesu do číslem. Je to levnější, kvalitnější a logičtější, protože on to zase vezme přes nějakou budovu, protože se mu ta cesta líbí. Kolik tam toho je, ten brambor? 44 tisíc. Nechal jsem to na blbý místě, ale to nikoho nesere. Tady vezme zase Star Wars sekačky. Star Wars. Ten s tím to tačí dělá, že on vypadá, že končí. A ten taky končí, že tady zase tak moc promákané. No. Podíváme se, kolik máme vlny, protože já jsem tam vlastně dával tu travičku. Ovečky jsou veselé a chcou travičku. Jú. To by se možná mohli odnést. Harbor. Jo, tady to vlastně se asi jsem říkal, že... nebo se je? A. Sazenice jsou třeba sazenice stromů, semínka se sejou. Takže se to... se je. Takže sazenice je strom. To je mega bordel už. Prázdniny, kašlu na to. Ale... Hové dolíne. What the fuck? Dávám toto. OK. Jako mě to nevadí. Semka švácneme toto. Celá sranda by byla jet, potom poriadět to... Toto ne. Toto. A tam dám pšeničátor. Jsem bezlepkář. Co to máš? Já nevím jak ty, ale většinou je dobré použít u toho mozegu té práce, ty Star Wars týpku. To je nějaký Jedi. Jedi McDonald. Čeká to potáčáš ty more. Železný. Utíkej. A ty peníze,
Vykašli se na to. To ještě necháme. Zajdeme pro balíkovač. Ten je mega super. Já jsem to tady mám. $160,000. Ten týpek už to prodal, co? Nice. Jako není to špatný, 60,000 za vlnu. Jako ona sice trvá dlouho, ale... Jsme feťák. Sice trvá dlouho, ale zas nic v tím podstatě neděláte, jenom tam dáváte trávu, čekáte a... Teď se vám sami vyrábí peníze. Což je super. Doufám, že ty dvě videa budou spojit. Měli by být spojit. Si myslím, že dneska to bude hlavně taký sázecí a sbírací díl. To říkám brzo teda ke konci, ale... Tam asi už došlo, ale i tak... Třemina jsme vlastně sklízeli. Bylo to docela fofre, ale... Chci říct... Když se na to díváte, tak vám možná nepřijde, ale prostě když víte, že to všechno roste. Já první dva zelené jsou. Zelené. Wow. Chci Nobelovku. Wow. Možná úplně vyplý. Asi napíšu někam na nástěnku, že... Kolikátýho je. 29. června jsem prohlásil, že ty dva zelené balíky jsou zelené. Si to nechám patentovat. Nebo potentovat aspoň. Rád lepší než nic. Balíkač bych taky mohl umít, tak se tak dívám. Tak je taky docela... Takovou je týno. Nebudem se nikam hnát. Dala by se říct, že ani nejde o to vydělávat, ale jde spíš o to užít si tu hru. Neříkám, že nemůžete vydělávat, nebo že nemusíte vydělávat, ale... Není to o tom prostě každých 10 minut vydělat 100,000. Zbytečně se kvůli tomu nějak hnat, že? Mr. Bugman toto. No, zbytek si radši vyjanzím sám. Teď bych to viděl... Tak... Já nevím, to... Kondenzátor. A teď to tam nahážem asi krávám všechno. Ano, tak tohle je minimálně, ale tam jsou ještě ty dva balíky. Ty to... Ze začátku v tém... O ne, ježiš. Ve 14. jsem neměl ještě tady tenhle ten stroj koupený, tak jsem to tam vždycky dotlačil, ty balíky. Jsem se vždycky sehradil, tak třeba 4 za sebe. A už jsem valil. Mají dobře udělaný, že to stíhá. Je to tak trochu rebelsky. Do kolečka. Skoro. No, nebude fungovat tenhle systém. To budu brát normálně, ale jsem byl otočený na blbou stranu, mám taký pocit. Ten jsem úplně stejně, jak jsem byl předtím. I když neměl bych se točit před vnitřek. Že no, vlastně každou zatáčku se točím jinak, takže to je jedno.
Teďka se to zatočím takto. No to úplně jedno. Ono na... Ne, ono nevyšlo. Děláte si srandu, ne. Děláte si srandu ze mě. Like a 14. No to právě trošku aj zatáčí s tím. Víte? Když neděláte nějaké šílené zatáčky, tak se s tím dokonce dá i jet. Jsem taký rebel. Tož není možný. Teď otázka, jestli se to ukradne. Ne? Nevadí, tak to pak zaberu tou věcí červenou. Nenáleží na ten balík, ale něco se stane. Rebel. Ní projedu. Ještě čerknu ten random balík. Ještě jdeme pobrat pak ten druhý, to druhé pole. No tak ještě nějak záhadně najet, že by se hodilo. Úhní hroma dohoven. No tak ne, no. Nevadí, je tam ještě druhé pole, doufám, že nám nic nevyrostlo, kurde. Samozřejmě, že ne. Ale jako zasadit bych to mohl, že? Mega, ono to dojelo až semka. Jsem říkal, že tady jde tam, kde jsem to nechal. Ale ono, když to nakládá vážně asi na jedno místo, tak to prostě zaveze tam, kde to vzal, no. Teda tam, kde to jakože bere. To je taky vyrostlý. Jsem taky líný hovado. Ještě to nestínu ani pozbírat a už to zase vyrostlo. To by tady bylo v reálu taký dobrý měsíc určitě, aspoň. 14 dní minimálně. To jako když se podívat, tak je to vysoký ta tráva. A nemyslím, že by to byl ten nejhorší plevel, co by se dal sehnat. Mám jednu řadu a mám 50%. Wow. Teďka jsem si vzpomněl na to, kde jsem parkoval pick-up ve 2014. Nevím, jestli jsem to někdy ukazoval, ale jsem ho parkoval v takém té hnojičce, co tam byla. Tam byl taký prostě díra na hnůj, takže jsem to parkoval tam. No a viděl bych to tak, že tady tohleto doděláme a půjdeme už to ukončit, protože zas... To už má minimálně půl hodiny ten díl, protože ještě vlastně to druhé video. Jak se říká, to druhý vyložíme vedle. Jakože... Vedle. What? Ono to zmizlo. Co ten objeví? On se asi objeví nějaký čtverec okolo mě, ne, jak jsem otočený, takže ten drožek prostě dosáhne dál. Svítíčko nám zase sluní skoro. Bo aspoň vypadá, že se mu chce trochu slunit.
teda. No, tohle hodíme k ovcátorům. Ovešky naše chlupaté, teda chlupaté, vlnité. Tak to je vždycky ono taky chlup. Taky ony, zajímavý. V podstatě ono, z také kudrnaté chlupy vlnité. Ovčí. Ještě se podíváme, jak jsme na tom, tady máme 15, ne 60%, tady máme 89, 87%. A jo, to jsou krávy. A tady máme 29%. Říkám 7, 15, 21. A máme docela dost mlíka, jak se dívám. To už vyvážet nebudu, ale podívat se, kolik máme. Rebel. What? Takže no ten vozík má nějakých 5000 litrů, no. No a každopádně tady na, při pohledu naší krásnou hromadu oven. To nám připomíná dnešní díl, taky hromada hoven. Se s váma rozloučím. A těším se na vás do dalšího videa, kde na ten blbý kroužek tady je. Tož zdar.